Tam. S ABB může můj kód běžet po celém světě a vím, že to, co vytváříme, udržuje v pohybu systémy, na kterých svět stojí. Navrhujeme elektrické a řídící systémy pro lodě, na kterých pracuje tisíce lidí. Dává mi smysl vědět, že naše řešení chrání jejich práci i planetu. Když je malá chyba může mít velký dopad, potřebujete víc než technologie. Potřebujete tým, kterému můžete důvěřovat. V ABB pomáháme zákazníkům připravovat jejich kritické systémy na budoucnost. Vyskytujeme se na mnoha místech zároveň, osobně i digitálně, v terénu, provozech i kancelářích. Vše, co zde řešíme, musí běžet jako perfektně seřízený a udržovaný stroj. Technologie se mění každých pár let, ale talentovaní lidé tím mají hodnotu pořád. V ABB mi dává smysl, že můžu předat zkušenosti dál a vidět, jak z juniorů rostou lídři. Ráno with ABB pro mě není sprint, je to maraton. I po 17 letech mám pořád kam růst a proč běžet dál. Pohyb. Odpovědnost. Důvěra. Zkušenost. Cesta. Spolehlivost.